každý, kdo se s ním setká, své srdce pokoří, aby pokoj vám, bratři a sestry, pokoj vám, vážení hosté, i ti, kteří posloucháte toto kázání. Dnešní doba přináší do životů křesťanů otázky, že? Otázky, které se týkají Kristova návratu. Válka, nemoc. Ty přirozeně přináší do našich životů otázky o tom, zda už je ten čas, kdy přichází naplnění těch Kristových zaslíbení o jeho příchodu. Ale když jsem tak nad tím uvažoval, bratři a sestry, tak, a nepochopte mě v této chvíli špatně, tohle není ta nejlepší otázka, kterou se máme ptát toho dnešního dne. Není to špatná otázka. Ale jaká je ta nejlepší otázka, jakou se máte ptát? Co mám, pane, dělat ten dnešní den milosti, který si mi ještě dal? Protože zítra ta milost může skončit. My společně studujeme list Tesalonický, který mluví o tom Kristově návratu a který se zaměřuje na ten příchod našeho pána Ježíše Krista. A křesťané v Tesalonice prožívali těžké časy, jak ještě uvidíme. Časy možná ne nepodobné těm, které zažíváme i my. Otevřete si společně se mnou, bratři a sestry, do druhého listu Tesalonickým, do druhé kapitoly a společně dnes budeme procházet verše 1 až 5. Budeme číst a budeme studovat z druhého listu Tesalonickým, z druhé kapitoly, prvních 5 veršů. Já vás prosím z úcty k Božímu slovu, pokud můžete, abychom povstali, když ho budu číst. Druhý list Tesalonickým, druhá kapitola, od prvního verše se píše. Pokud jde o příchod našeho Pána Ježíše Krista a naše shromáždění k němu, žádáme vás, bratři, abyste se nenechali snadno otřást ve svém poznání ani vylekat, buď skrze ducha, nebo skrze slovo, nebo skrze dopis, vydávaný za náš,
jakoby den Pánův již nastal. Ať vás nikdo žádným způsobem nesvede, protože nenastane, dokud napřed nepřijde odpadnutí a nebude zjeven ten člověk bez zákonnosti, syn záhuby, který se staví na odpor proti všemu a pyšně se pozvedá nade všechno, čemu se říká Bůh, nebo co se uctívá. Takže sám usedne jako Bůh do Boží svatyně a bude se vydávat za Boha. Nevzpomínáte si, že jsem vám toto říkal, ještě když jsem byl s vámi? Tolik ze čtení Božího slova, budeme se modlit. Náš nebeský Oče, náš králi, náš Pane, děkujeme ti za tvé slovo, které nás učí. Které nás učí to, jak očekávat tvůj příchod. Které nás učí to, jak žít v tom očekávání. A tak prosíme, aby jsme byli formováni tvým slovem. Aby tvůj příchod v nás vyvolával ty věci, které v nás má vyvolávat. Prosíme tě za každého jednoho z lidí, kteří tady dnes jsou. Alebo i z těch, kteří tady dnes nejsou a jsou kolem nás. Kteří neznají a neočekávají tvůj návrat. Prosím tě, Pane, aby ses jich dotkl. Aby jsi jim ukázal, že ten den, který v této chvíli prožívají, je den milosti. Která zítra už nemusí přijít. Amen. Amen, můžete se posadit. Říkal jsem, bratři a sestry, že ta nejlepší otázka, kterou se máme ptát jako věřící lidé, je, jak využít tu dobu milosti. Ten den milosti, který máme dnes. Víte, ale to není otázka jenom pro nás. To je otázka i pro každého jednoho člověka, který je na této zemi. A my musíme říkat velice jasně, že jednoho dne, ve chvíli, kdy Pán Ježíš přijde po druhé, tak čas milosti skončí. Čas milosti skončí. A přijde čas soudu pro každého jednoho člověka na této zemi. A tak ta otázka zůstává stejná. Jakým způsobem využíváš dnes ten den milosti? A písmo nám říká, že? A vyzývá nás a vyzývá vás. Dnes je ten den spasení. Na co čekáš? Až přijde Pán Ježíš Kristus podruhé, to už nebude čas milosti. Pavel píše doprostřed pronásledování a utrpení, které je pro nás vzdálené i v této těžké době. A tak my vidíme, že v té první kapitole až do této chvíle Pavel je pozbuzoval, že je pozbuzoval Tesalonické, pozbuzoval je v tom utrpení, v tom pronásledování, v tom soužení kvůli té víře, kterou mají v Pána Ježíše Krista. A nejen kvůli té víře, kterou mají v Pána Ježíše Krista, ale také kvůli té své věrnosti, kvůli tomu svému utrpení, které prožívají. A tak se za ně modlí a pozbuzuje je a říká, držte se té víry, kterou jste od nás přijali. Držte se toho učení. Ale v té druhé kapitole, na tom začátku, on začíná nové téma. Téma, které je těžké pro tesalonický sbor. Je to téma toho špatného vnímání, toho špatného učení, které mají uprostřed sebe. A to téma je spojeno s tím příchodem Pána Ježíše Krista. My vidíme v té druhé kapitole, že ho Pavel musí opravit. To špatné učení. A ten důvod, bratři a sestry, proč ho musí opravit, ne, není ten, protože všichni musíme mít správnou teologii. Ano, všichni musíme mít správnou teologii, protože podle té víry my také žijeme své životy. Že? Podle toho, co věříme, tak také jednáme. A proto Pavel opravuje ty věci. Protože ten život Tesalonických, jak jsme viděli na konci toho prvního listu a jak vidíme i v tom druhém listu, není a nevyvolává to, co by měl vyvolávat. A my dnes uvidíme
právě to, co by měl vyvolávat, to, co by mělo vyvolávat to očekávání druhého příchodu Krista. A tak ta otázka dnes pro nás, pro mě a pro tebe, bratře a sestro, je, jak očekáváš Kristův návrat? Co máš dělat, když se zdá, že se blíží čas jeho příchodu? Co máš dělat ve chvíli, kdy se zdá, že Kristus už klepe a dnes přijde? Co máš dělat? Ta hlavní myšlenka toho našeho textu je tato. Vytrvale a s radostí očekávejme Kristův příchod. Vytrvale a s radostí očekávejme Kristův příchod. Dneska máme dva body osnovy. Kristův příchod přináší radost Božímu lidu. To je ten první bod, verše 1 až 2. A druhý bod, Kristův příchod vyžaduje vytrvalost od Božího lidu. Verše 3 až 5. Pojďme k tomu prvnímu bodu. Kristův příchod přináší radost Božímu lidu. Verše 1 až 2. V tom prvním verši se říká, se píše, omlouvám se, pokud jde o příchod našeho Pána Ježíše Krista a naše shromáždění k němu. Jak už jsme řekli, Pavel začíná nové téma. Dosud mluvil o jejich duchovním stavu, uprostřed pronásledování a o modlitbách, o tom pozbuzení, které jim přináší. Ale teď začíná téma, které je nové. Ale které zároveň tak nové není. Jedná se totiž o Kristův příchod. A ten Kristův příchod my vidíme a víme z knihy Skutků a z knihy prvního listu Tesalonickým, že Pavel to s nimi už probral a probral to s nimi do detailu. Možná víc, než jsme o tom slyšeli kdy my v tom 21. století. To kázání toho listu první Tesalonickým je čistě zaměřeno na Kristův druhý příchod. Ale ten důvod, proč ho Pavel zmiňuje teď, je kvůli tomu, aby napravil to špatné učení, které se dostalo do tesalonického sboru. A proto dodává, že nejde jen o Kristův příchod, ale ten Kristův příchod, bratři a sestry, je neoddělitelně spojený s naším shromážděním k němu. S naším shromážděním k němu. A Pavel to tady zmiňuje, protože to byl ten kámen úrazu, že? My už jsme si říkali, že Tesaloničtí měli problém nejvíce s tím, že ten příchod, který očekávali, nebo o kterým jim psali ti falešní učitelé, o kterých tady za chvíli bude řeč, v těch dopisech, v tom učení a v těch duchu o tom, že Kristův den již nastal a že Pán Ježíš se již vrátil, tak to, co přirozeně očekávali z toho Pavlova učení, je, že v té chvíli oni budou shromážděni k němu, že? Ale najednou tady zůstali. A to vyvolávalo něco, co vyvolávat nemělo. Pavel je učil, že při Kristově příchodu se postaví před jeho tvář. A to už jsme viděli v 1. Tesalonickým 4. 15 až 17, poslouchejte tato slova. Neboť toto vám říkáme slovem Pánovým. My živí, kteří jsme tu ponecháni do příchodu Pána. Jistě nepřijdeme ty, kteří zesnuli. Protože za zvuku přicházejícího zvolání, hlasu archanděla a Boží polnice, sám Pán sestoupí z nebe a mrtví v Kristu stanou nejdříve. Potom my živí, kteří tu budeme ponecháni, budeme spolu s nimi uchváceni v oblacích, do vzduchu k setkání s Pánem. A tak už navždy budeme s Pánem. Navždy budeme s Pánem. Řekněte mi, bratři a sestry, k čemu je tahle představa Kristova návratu, toho uchvácení k němu měla vést? Co byl ten cíl těchto slov? Co byl ten cíl toho učení? Proč jim to Pavel psal? 1. Tesalonickým 4.18. Proto se těmito slovy navzájem povzbuzujte. Že? Mělo to být povzbuzení. Bratři a sestry, nemusíte se ničeho bát. Kristus ve chvíli, kdy přijde, tak mrtví vstanou
nejdříve, kteří jsou v Kristu, a pak my živí, kteří tu budeme ponecháni, budeme vytrženi společně s nimi. A setkáme se s Pánem a už navždy budeme s Pánem a to je největší potěšení, kterého se vám může dostat uprostřed toho utrpení, které vy zažíváte. Ale víte co, bratři a sestry? Tesaloničtí z toho radost neměli. A my si za chvíli ukážeme, proč z toho radost neměli. A tak ta první věc, kterou Pavel žádá, co se týká toho Kristova návratu a co se týká toho našeho shromáždění k němu, a to je nejen žádost pro Tesalonické, ale věřím, že i pro každého jednoho z nás toho dnešního rána, je tato. Žádáme vás, bratři, abyste se nenechali snadno otřást ve svém poznání ani vylekat. První věc, kterou Pavel žádá po bratrech je, aby se nenechali otřást. Nebo snad vylekat ve svém poznání. Jinými slovy, aby je to, co slyší, nevylekalo, ani to neotřáslo tou jejich vírou. Jinými slovy, aby neměli strach, že oni dostávali dopis, oni dostávali učení od falešných učitelů o tom, že Kristův den již nastal. Že Kristův den již nastal. Ale co tím dělali ve chvíli, kdy najednou začali v té chvíli mít strach, je, že ztráceli ze zřetele samotného Pána Ježíše Krista. Protože Ježíš svým učedníkům píše v Markovi 13, 21 až 22. A tehdy, když by vám někdo řekl, hle, je tu Kristus, nebo hle, tam, nevěřte. Neboť povstanou živí Kristové a falešní proroci a budou činit znamení a divy, aby, kdyby to bylo možné, svedli vyvolené. Bratři a sestry, Pán Ježíš říká o té poslední době, která přichází, když vám někdo přijde a řekne, Kristus přišel. A když vám někdo napíše, hle je tam, anebo je tam, co máme dělat my? Nevěřte. Nevěřte. Protože přijdou falešní proroci a přijdou falešní učitelé a přijdou falešní zachránci, kteří budou činit i divy, i znamení. A ten důvod, proč to všechno budou dělat? Aby svedli. Aby svedli všechny na svou stranu. A to je ten cíl i těch falešných učitelů, kteří píší Tesaloničtím. Pavel prosí, aby se nenechali zviklat, protože záměr těch falešných učitelů je je svést, vylekat a použít ten strach v jejich životě, aby následovali je samé. Že? Vždyť je to staré jako sám svět. Podívej. Já vím, kde je Kristus. Vím, kde je ten zachránce, kterého ty potřebuješ. Pojď za mnou a já ti všechno řeknu, co ty máš dělat. Ukážu ti ty věci. Jo, a pokud nebudeš poslouchat mě, tak bacha, nebudeš moc být zachráněn. Protože jenom já vím, kde je ten Kristus, kterého ty potřebuješ. Ale Pavel říká, žádáme vás, bratři, nenechte se snadno otřást ve svém poznání, ani vylekat. A to slovo snadno doslova znamená rychle nebo ukvapení. Jinými slovy, Pavel píše to stejné, co říká Juda. Nenechte se hýbat každým závanem učení, které přichází. Pavel říká, jak je ty falešní učitelé děsí. Buď skrze ducha, nebo skrze slovo, nebo skrze dopis vydávaný za nás. Ti falešní učitelé to dělají velice rychle, velice snadno a velice, řekněme tak, chytře podle věku tohoto světa. Oni používají autoritu apoštolů.
A přicházejí k ním a říká, poslal mě ten apoštol, nebo ten apoštol, nebo ten apoštol, Kristův den již nastal. A nebo používají dopis, protože my víme, že většina dopisů byla diktována pisatelům a pak byla podepsána apoštoly. A říkají, tenhle dopis, ten mě nadiktoval sám apoštol Pavel, Kristův den již nastal. A tak používají mluvené slovo, nadpřirozené slovo, nadpřirozené jevy, anebo psané slovo, jinými slovy, všechny způsoby komunikace, která je dostatečná k tomu, aby je snad svedli. Ale Pavel je varuje. A prosí tesalonické, a nejen tesalonické bratři a sestry, ale i nás toho dnešního dne, nenechme se zvyklat. Jak bychom reagovali my? Kdyby nám někdo napsal, řekl, že Kristus již přišel. Možná zvlášť v této době. Jak bychom reagovali? Možná, jak bychom reagovali ve chvíli, kdyby to řekl někdo, kdo je naší duchovní autoritou? Koho si vážíme? Kdo je nějaký význačný učitel? A co tvrdí ti falešní učitelé, a už jsme to tady řekli několikrát, tvrdí, že den Kristův, den Pánův, již nastal. Již je tady. Den, kdy měli přijít, kdy měl on přijít, již je tu. Ale pokud je to pravda, jak by to bylo s tesalonickými? Jak by to bylo s námi, bratři a sestry, kdybychom tu zůstali? Co by to znamenalo? Znamenalo by to, že jsme nevěřící, že? Znamenalo by to, že jsme si o Bohu a o jeho spáse jenom něco nalhávali ve svých životech. A my jsme nakonec by byli ti, my bychom byli ti nakonec, kteří bychom si jenom něco nalhávali. A tak se není čemu divit do určité míry, že se tesaloničtí bojí, že? Protože ti učitelé to dělají kvůli tomu, aby je svedli, aby šli tesaloničtí za nimi. Ale řekněte mi, bratři a sestry, jak víme, že nás Bůh zná? Že není tak důležité, jestli my známe Boha, ale jestli Bůh zná nás, že? To říká Pán Ježíš učedníkům, když je učí nahoře, že? Že přijdou lidé, kteří budou říkat, pane, my jsme ve tvém jménu prorokovali a ve tvém jménu vyháněli démony a činili mnoho mocných zázraků. A co jim řekne Pán Ježíš? Nikdy jsem vás neznal. Běžte ode mě, činitelé nepravosti. A tak není důležité, jestli my známe Boha, jestli něco víme o Bohu, ale jestli Bůh zná nás. A já se vás ptám, bratři a sestry, můžeme si být jistí, že nás Bůh zná? A ta odpověď na to je ano. Ta odpověď na to je ano. Podívejte se do 1. Korinským 8. kapitoly. 1. Korinským 8. kapitola, Pavel píše do Korintu o mase, které je obětováno modlám, že? A mluví tam a říká, my všichni víme a všichni máme poznání, co se týká toho masa obětovaného modlám. Není to tak? Co je modla, bratři a sestry? Nic. Nějaký kámen, nějaký dřevo, ale že by to byl nějaký duchovní velikán, to asi těžko, že? A všichni máme tohle poznání. Ale jsou mezi námi někteří, aspoň tak to bylo v Korintu, kteří jsou slabší ve víře. A kdyby nás viděli jíst maso obětované těmto modlám, tak by je to svedlo ke hříchu, že? A Pavel říká v 8. kapitole, my všichni máme poznání, ale víme, že poznání činí člověka domýšlivým, ale láska buduje. A tak ten, kdo si myslí, že zná, nepoznal tak, jak je potřeba poznat. Ale poslouchejte, co se píše ve 3. verši té 8. kapitole. Jestliže však někdo miluje Boha, Bůh ho zná. Tada! Bratři a sestry, pokud nemáme radost v tom očekávání Kristova návratu, pokud se bojíme
Že nás tady Kristus nechá, tak to znamená jednu věc. A budu tvrdý. Zakládáš svoje spasení v té chvíli na něcom, co musíš udělat ty. A bojíš se, že jsi to neudělal. A proto se bojíš, že tady tě Kristus nechá. Ale pokud zakládáš svoje spasení jenom na krvi a vzkříšení Pána Ježíše Krista. A pokud miluješ Boha, tak tě Bůh zná. A Bůh, ty, které zná, ty tady nenechá. A Pavel pokračuje, že? Ať vás nikdo žádným způsobem nesvede. Bratři a sestry, co v nás vyvolává ta představa Kristova návratu? Necháváme se otřást tím, že Kristus už možná přijde brzo? Vyvolá to z nás strach? A nebo to v nás vyvolává radost? Kde je tvůj domov? Kde je tvé srdce? Nezáleží na tom, jestli znáš Boha tak moc, jako jestli Boha miluješ. Protože jestli Boha miluješ, tak Bůh tě zná. A pak žiješ tak, jak máš. A rozumíš tomu, že ve chvíli, kdy Kristus přijde, tak on tady nenechá ty své. A ve chvíli, kdy je tady nenechá, tak to logicky znamená, že nemohl přijít, protože ty jsi jeho a jsi furt tady. A tak to očekávání Kristova návratu, bratři a sestry, je povzbuzení pro boží lid. Není to utrpení, není to strach, je to radost. Ale ta radost, bratři a sestry, ta radost vychází z té druhé části toho dnešního. Pojďme do toho verše 3 až 5. Ať vás nikdo žádným způsobem nesvede. Pavel volá křesťany a říká, nenechte se svést. A to slovo svést znamená odvést nebo zavést z cesty. Co nám brání mít jistotu? Jak už jsem řekl, je to to, že zakládáme své spasení na něčem, co děláme my. Když ho spojujeme s lidským úsilím. Ale když Pavel mluví k Tesalonickým, tak říká, bratři a sestry, vy se bojíte, že Kristus již přišel, ale pokud jste jeho, jak se můžete bát, že on vás tady jako zapomene? Že vás tady nechá? A nebo se bojíte, že nejste jeho? A proč se bojíte, že nejste jeho? No, protože své spasení pravděpodobně spojujete s něčím, co musíte nebo nesmíte dělat. Ale Boží slovo mluví jasně, že? Spasení jsme z milosti skrze víru. A spasení není z nás. Je to Boží dar. Není z našich skutků, aby se nikdo nemohl chlubit. A tak Pavel varuje. Nenechte se odvést jako zajatci nějakými prázdnými slovy či filozofiemi tohoto světa. Že nenechte se svést nějakými falešnými učiteli, abyste šli za nimi. Řekněte mi, bratři a sestry, může Kristus přijít dnes? Může. My jsme omezení lidé, my nevidíme celý obraz. Ale otázka není, zda Kristus může přijít dnes, ale zda jsme připraveni odejít dnes. Jsi připraven se sejít se svým Bohem dnes? A co děláš, než se s ním sejdeš? Skutky. První kapitola, 6. až 11. verš, když Pán Ježíš se loučí se svými učedníky, otočte si tam společně se mnou do té první kapitoly, tak v tom 6. až 11. verši
Když se s ním sešli, tak se ho tázali, pane, kdy je ten čas, kdy obnovíš království pro Izrael? Kdy je ten čas tvého druhého příchodu? Kdy je ten čas, kdy přijdeš na tuto zem? Co jim řekl? Co jim řekl, bratři a sestry? Nepřísluší vám poznat časy a doby, které Otec uložil ve své vlastní pravomoci. Nepřísluší vám to. To není to, po čem se máte pátrat. To není to, čeho se máte bát. To není to, kde máte být zaujati ve svých životech. Ale co máme dělat? Ale přijmete moc Ducha Svatého, který na vás přijde a budete mi svědky v Jeruzalémě, v celém Judsku, Samařsku až po nejzazší konec země. A když to pověděl, byl před jejich zraky vyzdvižen a oblak jim ho vzal z očí. A když se upřeně dívali do nebe, jak odchází, hle, stáli vedle nich dva muži v bílých šatech. A řekli, muži galilejští, co tu stojíte a hledíte do nebe? Tento Ježíš, který byl od vás vzat vzhůru do nebe, přijde právě tak, jak jste ho viděli odcházet do nebe. To, co se děje, bratři a sestry, je i pro nás. Učeníci Pána Ježíše se ho v té poslední chvíli ptají, pane, kdy obnovíš to království? Kdy obnovíš to svoje království? Jinými slovy, kdy přijdeš po druhé pro nás? A on jim říká, vám to nepřísluší vědět. To není úkol, který jsem pro vás dal. Vy se nemáte zabývat, jestli to bude dneska, zítra, pozítří, za 1000 let. Proč se tím nemáte zabývat? Protože není důležité, kdy Pán Ježíš přijde, ale jestli jsi připraven na ten jeho příchod. Že? A ten úkol, který je tady dán, patří pro mě i pro tebe, toho dnešního dne, bratře a sestro. Není tvůj úkol zjišťovat doby a časy, tvůj úkol je, co? Být svědek. Všude tam, kde jsi. Dokud Pán Ježíš nepřijde. A podívejte se na ty učedníky. A upřímně, já se v nich docela poznávám. Oni tam stáli, Pán Ježíš jim říká, vy budete svědky, nepřísluší vám znát ty časy a doby. A tak, jak jim to říká, tak odchází do nebe. A oni tam stojí. A ten kontext nám říká, že očekávají ten jeho návrat. Jinými slovy, že tam přišel a hned přijde zpátky. Tak tam stojí a dívají se do nebe. A nějaký čas tam byli. A tak musí přijít dva andělé a říct, co tu stojíte? Si děláte srandu, když jste neslyšeli to, co říkal? Vy máte být svědky, tak běžte být svědky. A nedívejte se do nebe, jestli přijde. Protože on přijde tak, jak slíbil, že přijde. Jak je to s námi, bratři a sestry? Jak jsme na tom my? K čemu nás vede to očekávání Kristova návratu? K tomu, že se díváme do nebe a už počítáme minuty a vteřiny, než přijde? Co by to dělalo s naším životem? Já vám to řeknu, bratři a sestry, byli bychom nepoužitelní pro Boží království. Protože nic jiného celý život bychom nedělali, než jenom, že bychom se dívali do nebe a počítali časy, doby, kdy už ten Pán Ježíš přijde. Aby jsme náhodou nezmeškali ten jeho příchod. Ale to nám nepřísluší. Ale ten úkol pro nás, a proto jsem se ptal tu první otázku. Je dobrá otázka se ptát, kdy přijde. Ale je nejlepší otázka se ptát, co máš dělat s tím časem, než přijde. Co máš dělat v tu dobu milosti. A ta odpověď na to je jasná. Čiň učedníky. A buď svědkem jeho příchodu. Pán se vrátí a ty musíš být připraven odejít dnes. Ale ten den milosti, který ti dal, než se vrátí, využij k činění učedníků a ke svědectví. Tesaloničtí byli stejní, báli se. Místo, aby s radostí očekávali, aby s radostí svědčili, se báli, že je tady nechal.
A proto jim Pavel píše a ukazuje jim dvě podmínky, ze kterých se teď v této chvíli dostaneme, které se musí splnit, než se Kristus vrátí. Pojďme se na ty dvě podmínky podívat. Protože nenastane ten druhý Kristův příchod a to naše shromáždění k němu, dokud napřed nepřijde odpadnutí. Tou první podmínkou Kristova návratu je, že napřed musí přijít odpadnutí. Jinými slovy, to odpadnutí doslova znamená odpadnutí od Krista. 1. Timoteova 4.1 říká, Duch výslovně praví, že v posledních dobách někteří odstoupí od víry, přidrží se bludných duchů a učení démonů. Budou někteří, kteří od Krista odpadnou, že? Ironií je, a sledujte pozorně, bratři a sestry, že to bude skrze falešné učení. Skrze učení démonů. Jinými slovy, skrze učení těch, kteří svádí. Stejně jako ti falešní učitelé sváděli Tesalonické. Bude to skrze toto, skrze co? V těch posledních dobách někteří odstoupí od víry. Protože uvěří tomu hlásání, hle, je tady Kristus. Nebo je tam. Nebo toto musíš. Nebo tamto musíš. Ale Pán Ježíš nás vyučuje, že? Aha. Co máme očekávat v těch posledních dnech? Když si otevřete doma to už 24. kapitole, tak celá ta 24. kapitola je o tom Kristově příchodu. A poslouchejte, co se říká ve verši 5, 4, 5 a 12. V té 24. kapitole Matouše. Ježíš jim odpověděl, dávejte si pozor, aby vás někdo nesvedl. Neboť mnozí přijdou v mém jménu a budou říkat, já jsem Kristus. A svedou mnohé. A protože vzroste bezzákonnost, verš 12, ochladne láska mnohých. Ochladne láska mnohých. Ale kromě toho varování znovu vidíme i východisko, které nám Pán Ježíš dává, že? A kde ho vidíme? V kontextu. Verš 13, té 24. kapitoly. Ten však, kdo vytrvá do konce, bude zachráněn. A tak, bratři a sestry, ta druhá věc, které nás vede Kristův příchod a jeho očekávání a možná brzké očekávání není nic jiného než vytrvalost. Že? Vytrvalost v tom následování Krista podle Písma svatého. Buďme vytrvalí. Držme se Božího slova o úkolu, který nám byl dán do konce. To je ten úkol církve. Že? Ale co dělá strach ve tvém životě? K čemu nás vede falešné učení? K tomu, abychom nepracovali, že? K tomu, abychom hledali, zda ten Kristus už náhodou nepřišel. Nebo abychom hledali ten čas, tu dobu, tu vteřinu, kdy přijde. Abychom na něj mohli být připraveni. Nebo k tomu, abychom se dívali do nebe, kdy už teda přijde. Ale Boží slovo nás vede tomu, abychom v tu dobu, než přijde, nebo než si nás povolá k sobě, byli svědky jeho evangelia. A vy říkáte možná, nebo možná by někteří řekli, že ten verš z druhého listu Tesalonickým už platí, že? Protože nemůže nastat ten příchod, dokud nepřijde odpadnutí. Je to tak? To už platí. Vidíme, jak lidé díky falešným učitelům a falešným učením odchází od Krista v davech. A nedrží se zdravých slov evangelia. A máte pravdu.
Ale to, že se to děje dnes, neznamená, že se to nedělo tehdy. Že? Když se podíváme a podíváme se na to příště, když budeme spolu, ale jenom tam nakoukneme, tak se podívejte do 2. listu Tesalonickým, do 2. kapitoly, verš 7. Neboť tajemství této bezzákonnosti již působí. Pavel říká, Tesaloničtí nejprve musí přijít odpadnutí, ale podívejte se, už vám píšou dopisy, že Kristus je tady. Už vás chtějí svést za sebou, copak to není to, o čem tady mluvím? To už působí přece. Už se to dělo v Tesalonické církvi, když je sváděli. A tak Pavel mluví ještě o jedné podmínce, a to budeme končit, protože ta podmínka je trošku konkrétnější. A nebude zjeven ten člověk bez zákonnosti, syn záhuby. Nejenže musí přijít odpadnutí, ale musí být taky zjeven člověk, který je zde popsán jako ten bezzákonný a syn záhuby. Jinými slovy, ten, který se pozvedá proti Kristu, nebo chcete-li jinak, antikrist. To slovo bezzákonnost se dá překložit i jako hřích. Takže to musí být člověk hříchu, syn záhuby. A to je ten popis toho člověka, který musí být zjeven. A víte, kde vidíme ještě jednou v písmu to slovo syn záhuby? Ještě jednou ho tam vidíme. V Janovi v 17. kapitole, ve 12. verši. Kdy Pavel, a mluvám se, pán Ježíš, mluví o Jidášovi. A říká, že nestratil nikoho, kromě toho syna záhuby, aby se naplnilo písmo. A tak ten člověk, který musí přijít, je popsán stejně, jako byl popsán Jidáš. Jinými slovy, člověk, který zná Krista, ale svádí mnohé. A to ukazuje i na to jeho jednání, že? Které my vidíme v knize Zjevení v 13. kapitole 5. verši. Když se mluví o té šelmě, která vychází z moře, jinými slovy o tom antikristu, byla jí dána ústa mluvící veliké věci. A byla jí dána moc, aby činila, co chce, po 42 měsíců. A tak přijde syn bezzákonnosti, člověk bezzákonnosti, člověk, který bude plný hříchu. Ale to je takové všeobecné, že? To bychom mohli vztáhnout na mnoho lidí v celé historii. Ale Pavel to ještě dává do kontextu. Verš 4, který se staví na odpor proti všemu a pyšně se povzvedá nade všechno, čemu se říká Bůh. Nebo co se uctívá, takže sám usedne jako Bůh do boží svatyně a bude se vydávat za Boha. Tento člověk se postaví na odpor proti úplně všem náboženstvím. Proti všemu, co se uctívá, proti všemu, co lidé považují za Boha. A nejenže se proti tomu postaví na odpor, ale dokonce se na to pozvedne. A tak bude říkat, já jsem Kristus. Já jsem ten Mesiáš, já jsem ten zachránce, který přichází. Jinými slovy, o sobě bude říkat, že on je ten jediný pravý duchovní vůdce. A možná, tak jako to mluví kontext písma, zruší všechno náboženství. A bude to tedy mnohem víc duchovní vůdce, než ten sekulární vůdce. Ale to, co je důležité a co nám dává, řekněme, takovou ještě perspektivu jinou, je ta druhá polovina verše. Cože udělá tenhle vůdce? Usedne do boží svatyně, že? Může přijít Kristus dnes? Může. Ale ještě musí být vybudována svatyně. A to je ta další podmínka, že? Musí být svatyně.
A nejenže přijde a usedne tam, ale bude se považovat, bude se prohlašovat za Boha. A to jsou věci, které se ještě nestaly. Odpadnutí to působí. Ta bezzákonnost, ta působí. Ale ty znamení Kristova příchodu, ty nám ukazují, že ten čas v této chvíli je a ještě není. Ale nenechme se zmát, bratři a sestry, to všechno se může stát velice rychle. To není, já neříkám, že se to nemůže stát dnes nebo zítra. My nevidíme tu velkou perspektivu, kterou vidí Bůh. To, co já říkám, je, že my se nemáme dívat na ty časy a doby a dny a vteřiny, ale že máme být svědky, dokud on nepřijde. A vše se může stát velice rychle. Ale dnes je ještě den milosti. A tak já se ptám, jak očekáváš ty věci? Říkáš si ve svém srdci možná, ještě mám čas? A co jiný scénář? Při tom očekávání Kristova příchodu zemřeš. A nikdy se ho nedožiješ. Opravdu víš, kolik máš času? Opravdu víš, že se dožiješ dnes? Opravdu víš, že zítra se ti otevřou oči? Pán Ježíš říká, že jednoho dne on přijde a bude soudit. Ale to stejné platí ve chvíli, kdy ty odejdeš nejdřív k němu. A ta otázka, kterou si musíš odpovědět, je, jak využiješ tenhle den milosti. A písmo tě vybízí a já tě vybízím a bratři a sestry, kteří jsou tady, tě vybízí. Čiň pokání. A věř evangeliu. A Boží slovo zaslibuje, že budeš spasen. Miluj Hospodina. A on tě zná. A ty, bratře a sestro, k čemu tě vede to očekávání? Ke strachu? Nebo k radosti? A k čemu tě to dlouhé očekávání vede? K netrpělivosti nebo k vytrvalosti? Vede tě k evangelizaci, učednictví nebo k lenosti? K tomu, aby si byl skrze moc Ducha Svatého svědkem, nebo aby si stál a díval se do nebe, kdy už to přijde. A Pavel končí a říká verš 5. Nespomínáte si, že jsem vám to říkali, když jsem byl u vás? Není to pro nás něco nového, bratři a sestry. My všichni známe ty věci. Proč se tedy necháváme vystrašit a svést? Proč se necháváme balamutit? Proč neporovnáváme všechno, co se děje v tomto světě s Božím slovem? Jonathan Edwards řekl ve svých předsevzetích věc, která se mi líbí a která je pravdivá v tom našem kontextu toho dnešního slova. On říká, rozhoduji se žít tak, a s tímhle mě musela pomoct moje žena, jak bych býval chtěl žít, kdyby dnes byl poslední den mého života. Představte si, bratři a sestry, že víte, že dnes je konec vašeho života. Co byste dělali? Utíkali byste po ulicích a zvěstovali evangelium? Doufám. Jonathan Edwards říká, já se rozhoduji ve svém životě prožít každý den takovým způsobem, jak bych chtěl žít, kdyby toto byl dnes poslední den. A tak nás písmo vybízí. A aplikuje ty slova, která jsme slyšeli do našich životů. Radostně očekávejme Kristův příchod. Protože je to radost pro Boží lid. Ale očekávejme ho
práci. Očekávejme ho ve svědectví, očekávejme ho v tom čase milosti, který nám on dal. Nenechme se svést, buďme zaměření každý den na jeho slovo. A buďme světlem a solí. Buďme vytrvalí v tom následování jeho. A milujme Boha ze vší své síly, ze vší své moci. Protože pokud toto děláme, pak ve chvíli, kdy přijde, budeme vytrženi k němu. Amen.